Teď na chvíli odbočíme od komiksu, abychom si představili zajímavou vlastnost shellu, která nám umožní výsledek, respektive výstup příkazu, použít jako argument jiného příkazu. V systému existuje jednoduchý nástroj date, který dokáže zobrazit aktuální datum a čas, případně je zobrazit v požadovaném formátu. Příkaz date bez argumentů by vypsal datum a čas v přednastaveném formátu. Pomocí argumentu můžeme tento formát změnit. Formát musí začínat znakem plus, následovaný formátovacím řetězcem. Zde například pro zobrazení času je to procento velké T. V shellu existuje konstrukce dolar kulaté závorky, jejímž prostřednictvím jsme schopni zavolat libovolný program a nechat si nějaké údaje spočítat na dané místo na příkazové řádce. Pokud bychom tedy chtěli použít výstup příkazu date jako argument příkazu mkdir a vytvořit tak adresář s názvem podle aktuálního času, napsali bychom příkaz date do uvedené konstrukce, to jest dolar kulaté závorky. Pokud spustíme tento mkdir dvakrát po sobě, byť s odstupem jediné sekundy, vytvoří se různé adresáře. Pokud bychom chtěli jméno adresáře uchovat, mohli bychom k tomu použít proměnou. Proměna se vytvoří jednoduše tak, že se do ní vloží hodnota. Zápis pak vypadá tak, že se napíše jméno proměnné, znak rovná se a hodnota proměnné. Přitom je důležité, aby kolem znaku rovná se nebyly mezery. Proměnou si pojmenujeme například čas. Pro výpis hodnoty proměnné můžeme použít příkaz echo, který vypíše všechny své argumenty oddělené mezerou. Pokud by proměna mohla obsahovat i mezery, bylo by vhodné ji uzavřít do uvozovek. Pomocí konstrukce dolar kulaté závorky můžeme do proměnné vložit také výsledek nebo výstup příkazu uvnitř závorek. Předávání dat rourou mezi programy patří mezi typické způsoby zpracování dat v Unixových operačních systémech. Nevždy ale jdou data předávat tímto způsobem. Programy mohou například vyžadovat vstupní data ve formě argumentů na příkazové řádce. Ukázali jsme si, že příkaz display dokáže zobrazit data přímo z webu na základě adresy na příkazové řádce. Místo ručně psaného URL si jej však můžeme nechat vložit automaticky. To už umíme. Teď bychom mohli URL skopírovat ručně na správné místo, ale to nechceme, je to zbytečná ruční práce. Proto necháme tuto informaci místo vypisování vložit jako parametr na řádku pomocí konstrukce dolar kulaté závorky. Jak vidíme, vznikla obdoba předchozího řešení. Přechod od opakovaného klikání v prohlížeči k promítání obrázků komiksu jsme zvládli. Pokud máme příkazy v historii shellu, můžeme další obrázek zobrazit na dva stisky kláves. V této ukázce si náš kód drobně vylepšíme a především uložíme pro další použití do formy textového souboru s příkazy. Takovému souboru se říká skript nebo dávka, myšleno dávka příkazů. Tento soubor půjde zavolat jako každý jiný program, jak je známo i z jiných operačních systémů. Takový skript pak bude možné spustit kýmkoliv, bez ohledu na jeho historii příkazů. Další výhodou skriptu je přehlednost, především díky komentářům. Komentáře v shellu začínají zápisem znaku mřížka a pokračují od něho až do konce řádky. Komentáře můžeme používat i na příkazové řádce. Nyní se příkaz date neprovedl. V textovém editoru vytvoříme jednoduchý skript na základě zkušeností s příkazy, které jsme již získali. Kde to bude účelné, ještě nějaká vylepšení přidáme. Spustíme libovolný textový editor, v našem případě Vim, a pomocí něj vložíme do souboru předchozí řešení. Po uložení souboru skript spustíme. Jelikož jde o skript v shellu jménem bash, spustíme příkaz bash. Jeho argumentem bude jméno skriptu. Spuštění skriptu se vyhodnotí úplně stejně, jako kdybychom psali příkazy na řádce. Jen každé další opakované spuštění nás už nebude stát žádnou námahu. U každého obrázku komiksu je navíc dovětek, který se však zobrazí až po najetí myší nad obrázek. Ve stránce je tato informace uložená v atributu title. Na
Na řádce tuto informaci můžeme zjistit pomocí příkazu grep. Je vidět, že oba texty jsou shodné. Abychom v případě potřeby mohli přehledně a snadno změnit adresu komiksu, uložíme si ji do proměnné komiks. Řádka s adresou a titulkem obrázku se nám bude hodit na dvou místech, proto si ji uložíme do proměnné. Přesněji řečeno, nechali jsme si spočítat hodnotu odkazu a tu jsme uložili do proměnné image. Hodnotu proměnné hned využijeme. Potřebujeme z ní vyříznout jednak adresu a pak také titulek. Tyto hodnoty si uložíme do proměnných. Změny zapíšeme do souboru se skriptem. Nejprve jsme potřebovali založit proměnou komiks. Doplníme komentáře, které budou říkat, co která část skriptu dělá, abychom se později ve skriptu vyznali. Nyní použijeme uloženou proměnou komiks, abychom příslušnou stránku stáhli. Doplníme nějaké argumenty v getu, tak jak jsme si říkali předtím. Stránka, která z getu nyní vystupuje, bude filtrována programem grep, kterou jsme si opět ukázali před chvilkou. Poslední krok, který jsme si předchozím ukazovali, bylo založení dvou proměnných, které se vypočítaly z hodnoty proměnné image. Byla to proměnná src, pomocí subshellu jsme vytáhli položku číslo 2 podle oddělovače uvozovka. Další proměnou byla proměnná title a z ní jsme obdobně vytáhli položku číslo 4. Obrázky komiksu jsou v zásadě ve dvou formátech, buď je to PNG nebo JPEG. Pro další operace převedeme obrázky na jednotný formát, bude to PNG. Pro snadnější práci s obrázkem by bylo výhodné si její postažení převést do formátu PNG. Pochopitelně nestačí soubor přejmenovat, neboť je potřeba změnit také jeho vnitřní strukturu. Ke konverzi formátu obrázku můžeme použít příkaz convert z grafického balíku ImageMagick. Příkaz convert umožňuje provést konverzi, neboli převod, z jednoho grafického formátu do druhého. Umí také obrázky zvětšovat a zmenšovat, rotovat, ořezávat i jinak upravovat. Nejjednodušší je samotný převod. Příkaz dostane dva argumenty, kde první znamená původní obrázek a druhý výsledný obrázek a podle jejich přípon určí formáty a příslušný převod provede. Stejně jako program Display, i program Convert umí stáhnout obrázek přímo z webu. Jelikož máme adresu obrázku uloženou v proměnné src, můžeme ji rovnou použít. Výsledný soubor si pojmenujeme například oric.png jako originál. Stažený a převedený soubor si můžeme zobrazit. Abychom viděli u obrázku taky jeho titulek, přidáme jej přímo do obrázku s komiksem. K tomu použijeme rovněž příkaz convert a jeho možnosti grafických úprav obrázku. Protože budeme přidávat text pod spodní hranu obrázku, bude mít text shodnou šířku jako obrázek. Výšku pak určí convert sám podle velikosti a množství textu. Nejprve tedy musíme zjistit šířku obrázku. K tomu nám poslouží další příkaz z balíku ImageMagick, který se jmenuje Identify. Ten umí určit jak formát souboru, tak i rozměry obrázku. Vidíme, že formát souboru oric.png je PNG a jeho rozměry jsou 374x478 pixelů. Mohli bychom teď pomocí nástroje CUT vyříznout jenom šířku obrázku. Nejprve bychom vybrali pomocí mezery třetí slovo a pak podle znaku mezera první položku, tedy šířku obrázku. Zavoláme tedy znovu program Identify a zkusíme použít příkaz CUT. Jako oddělovač dáváme mezeru, vybíráme třetí sloupec a protože potřebujeme šířku, tak zvolíme písmeno X jako oddělovač pro druhou fázi. Vybrali jsme 374.
Příkaz Identify nám však nabízí možnost specifikovat formát informací, které nás zajímají, pomocí přepínače minus format. Argumentem tohoto přepínače je zvolený formát, kde procento a příslušný znak představuje některou z informací o obrázku. Zde například procento dvojité V je šířka neboli width obrázku. Výsledek si můžeme uložit třeba do proměnné dvojité V. Můžeme si pro kontrolu hodnotu proměnné dvojité V i vypsat. Možnosti příkazu convert jsou obrovské, my z nich využijeme jenom zlomek. Konkrétně ji použijeme k vytvoření obrázku z textu titulku. K tomu budeme muset specifikovat celou řadu parametrů, jako je například šířka obrázku, což je size, použitý font, jeho barvu, což je fill, jeho velikost, což je point size, a způsob zarovnání textu, což je gravity center. Argument caption pak určuje konkrétní obsah textu. Výsledek bude uložen do souboru title.png. Pro kontrolu si obrázek zobrazíme. Aby byl text v obrázku lépe čitelný, mírně jej odsadíme od samotného obrázku mezerou. Vytvoříme proto upravený soubor s názvem podtržítko title.png, který vznikne rozšířením obrázku o prázdné místo, o pozadí, parametrem minus splice. A velikost místa, například 0 x 10 bodů, kde 10 znamená výšku a 0 znamená určit podle šířky obrázku. Opět pro kontrolu obrázek zobrazíme. Nakonec vezmeme originální soubor oric.png a připojíme parametr append k němu titulek s odsazením. Výsledek uložíme do souboru comic.png. Opět pro kontrolu výsledek zobrazíme. Zdá se, že je to v pořádku, takže soubory z titulky smažeme. Tento postup se dá dokonce zkrátit na jedno použití příkazu convert. Parametr minus gravity south říká, že se má původní obrázek rozšířit směrem dolů na jih. Přidáme tam výplň, parametr splice, nastavíme font, nastavíme jeho barvu, nastavíme jeho velikost, specifikujeme pomocí proměnné dvojité V šířku obrázku, nastavíme zarovnání, no a vytvoříme obrázek comic.png. Pro kontrolu si výsledek opět zobrazíme. Pojďme teď tyto kroky zapsat do skriptu. Jak jsme si ukázali, první bod je sjednocení formátu. Použijeme stažení pomocí příkazu convert a rovnou výsledek uložíme. V kroku číslo 2 potřebujeme zjistit šířku. To jsme si ukázali pomocí proměnné dvojité V a nástroje Identify s příslušnou parametrizací. Poslední krok bude nejsložitější, protože potřebujeme pomocí příkazu convert spojit titulek, který vytvoříme, výplňku a původní obrázek. Konec skriptu doplníme o příkaz display, abychom si mohli ten výsledek, který jsme vytvořili, zobrazit. Soubor uložíme a vyzkoušíme, zda skript funguje. Pro větší přehlednost rozdělíme dlouhý řádek s přidáváním titulku na několik vizuálně kratších. Pokud je na konci řádky znak zpětné lomítko, řádek svým obsahem pokračuje na další řádce. Soubor jsme si uložili a už zbývá znovu ho vyzkoušet. Abychom si mohli obrázky prohlížet i offline, uděláme ve skriptu malé úpravy, které nám budou obrázky ukládat na disk tak, aby se navzájem nepřepisovaly.
Pro obrázky si připravíme adresář jménem comics, pokud ještě neexistuje, což zajistí přepínač minus P. Předně potřebujeme znát jméno obrázku pro jeho archivaci. To odvodíme z adresy. V adrese se jedná o její poslední část. K tomu slouží příkaz base name, který ze zadaného argumentu cesty nebo adresy vyřízne pouze jméno souboru. Výstup z příkazu convert tedy budeme ukládat do adresáře comics, který jsme založili pod jménem určeným proměnou image-file. To samé potřebujeme i při zobrazování. Nakonec si opět upravený skript vyzkoušíme. Pokud by nás zajímalo, kolik souborů již máme uloženo a kolik místa na disku zabírají, můžeme jednoduše spočítat řádky výpisu příkazu ls. Jemuž dáme argument vytvořený adresář, jehož obsah chceme vypsat. V našem případě to je adresář comics a máme tam 40 položek. Pro určení místa, které je obsazeno soubory nebo adresáři, můžeme použít příkaz du, neboli disk usage. Jehož přepínač minus s zobrazí sumu a přepínač h, který přepíná do režimu human readable, ji zobrazí v násobných jednotkách, jinými slovy lidsky čitelně. Vidíme tam, že adresář comics celkem zabírá se svým obsahem téměř 4 MB. Po čase se do adresáře comics uloží řada obrázků. Lokálně můžeme automaticky přehrávat příkazem display s parametrem minus delay a časem v sekundách. Znak hvězdička v našem případě bude opět nahrazovat jména všech souborů v zadaném adresáři. Jako delay nastavíme 3 sekundy. Děkuji za pozornost.